Děkuji taky. Poprosil bych dalšího přednášejícího ze společnosti Alef 0, pana Romana Tomáška, který si připravil přednášku na téma detekce volumetrických útoků v ASP sítích a jejich mitigace. 18. A předpokládám, že zde bude i nějaká praktická ukázka? Původně měla být, ale jsem ji nechal. Dobře. Takže pokud jste připraveni, máte slovo. Jo. Takže dobrý den, mé jméno je Roman Tomášek a jsem ze společnosti Alef 0. Vlastně dneska jsem, jak řekl kolega, si připravil přednášku na téma volumetrické útoky. Už to tady zaznělo několikrát, vlastně dopoledne tady byla přednáška od UPC, kde používají Arbor řešení pro detekci a mitigaci DDoS útoků. Potom ČD Telematika vlastně taky představila, nebo aspoň byla tam zmínka o tom, že taky používají DDoS ochranu, takže vlastně tady to je takové doplnění toho, co kolegové říkali přede mnou. Ještě teda k představení naší společnosti. Vlastně my jsme na českém trhu od roku 1994, původně jsme byli pouze Cisco orientovaný, ale postupem času vlastně jsme přibyli i další vendory, jako je právě F5, jako je Flowmon a jako je NetApp. Takže tady můžete vidět na tom slajdu vlastně, co všechno pokrýváme, že jsme i partneři vlastně jak Cisco, tak jsme distributoři F5 například. A tady je taková odpověď, vlastně tady ta konference má v názvu otazník, kam kráčí telekomunikační sítě, takže já jsem si dovolil tady udělat jednu odpověď a to, že určitě kráčí směrem k bezpečnosti, jo, protože bylo už tady o tom i zmínky zákonu kybernetické bezpečnosti a vlastně ochrana osobních údajů a takovéhle záležitosti. Takže určitě si myslím, že bezpečnost v sítích má velkou budoucnost a nelze to brát na lehkou váhu. Jo, jak, ať už se jedná o ochranu citlivých dát, ať už se jedná o ochranu aplikací a o ochranu zákazníků a sítě. Tady teda zase nějaké statistiky, už tady doplné statistiky ukazoval i kolega z UPC, takže tady je jenom informace, že třeba jaká je cena jednoho minutového výpadku, takže vidíte, že ta cena je kolem 22 tisíc amerických dolarů, jo. Takže doopravdy si myslím, že je důležitý prostě se zamyslet nad tím, jestli je pro vás důležitá DDoS ochrana a jakým způsobem tady tu DDoS ochranu řešit. My tady teda jsou takový dva hlavní způsoby ochrany před DDoS útoky. První ochrana je takzvaná inline detekce, to znamená, vy máte přímo to DDoS řešení v cestě. Tam je výhoda v tom, že zachytíte veškeré útoky, ale nevýhoda je v tom, že jste limitovaný právě šířkou pásma. Druhý způsob, který nabízíme my, je vlastně možnost zachytit útoky mimo tu hlavní cestu. To znamená, je to takzvaná out of path mitigace, out of path detekce, kdy teda tady jsou velký ty volumetrické útoky a vy při detekci tohoto útoku můžete ten útok vlastně přesměrovat do pračky. To znamená, je to vlastně out of path řešení, že to není v cestě, ta pračka. Takže já si tady dovolu představit naše řešení, kdy my vlastně spojujeme dva výrobce. Jeden výrobce je český výrobce, je to Flowmo Networks, a druhý je F5 Systems, což je americký vlastně výrobce na série z firewallů a jak na aplikační úrovni, tak na síťové úrovni a loadbalanceru nebo advanced delivery kontrolerů. Takže z hlediska Flowmonu, Flowmon má jeden modul, který se nazývá DDoS Defender, a tenhle ten modul umožňuje na základě flow analýzy, to znamená analýzy toku, umožňuje detekovat vznik útoku a jakmile tady ten útok detekuje, tak je schopný nakonfigurovat přesměrování na síťových prvcích směrem právě do nějaký ty pračky a tou pračkou tady je právě ta F5 s modulem Advanced Firewall Manager.
To znamená, tady ten modul umožňuje vlastně potom vyčištění toho provozu. Jako vidíte dál, vlastně v tomto modulu jsou známý vektory nějakých 150 typů útoků, takže vy, nebo ta F5 je schopná vlastně reagovat na každý z těchto útoků. Takže Flowmon DDoS Defender, jak jsem se zmiňoval, bere informace z NetFlow nebo z Flow obecně, to znamená, není to zaměřený třeba jenom na Cisco, ale podporuje různý typy Flow, podporuje standardní IPFIX, podporuje JFlow, podporuje SFlow, to znamená, můžete doopravdy podporuje třeba stream od Huawei, to znamená doopravdy stream od Huawei, takže můžete doopravdy využít jakýkoliv zdroj dat, buď to můžou být síťové prvky, nebo to můžou být přímo od Flowmonu speciální sondy, které jsou schopné vlastně generovat NetFlow záznamy do toho kolektoru, Flow kolektoru. Obrovská výhoda toho Flow řešení je to, že to má jednoduchý scénář nasazení. Vy si jenom nadefinujete, jaký sítě chcete chránit. Můžete se nadefinovat, že chcete nastavit nějaký třeba manuální práh detekce útoku, anebo se ten Flowmon automaticky učí baselineu a na základě vlastně nějakých anomálií v té baselineě je schopný detekovat útok a rovnou to přesměrovat vlastně na nějaký to čištění toho provozu, to znamená nějakou tu pračku. Jo. Tady vidíte, že doopravdy je to zaměřený na jakýkoliv typ protokolu, to znamená, můžete detekovat TCP útoky, UDP útoky, ICMP flooding a tak dále. Tak a tady ten Flowmon samozřejmě může být pasivní, to znamená, vy vůbec nemusíte dělat nějakou reakci na útoky, to je v případě třeba enterprise sítí, kdy vlastně ten enterprise segment si řekne dobře, já jsem si koupil od providera nějakou službu na ochranu DDoS útoků a já chci jenom monitorovat, jestli doopravdy ten provider mi splňuje to, že mě chrání před útoky. To znamená, může dělat jenom monitoring klasický. Takže tady vidíte, že ten Flowmon umožňuje třeba zasílat nějaké upozornění. Ty upozornění můžou být mailem, syslogem, může se posílat upozornění do manažovací stanice pomocí SNMP trapu. To znamená, tady v tom případě je to pasivní vlastně monitoring. Ale samozřejmě je možné ten Flowmon využít i pro aktivní omezení toho útoku nebo zabránění tomu útoku. A v tom případě vidíte, že vlastně první položka je změna směrování. To znamená, Flowmon umožňuje překonfigurovat vlastně nebo nakonfigurovat síťový prvek pro přesměrování daného útoku do nějaké pračky, ať už je to cloudová pračka, nebo to může být přímo fyzický box v síti providera. Takže vidíte, takový klasický je police-based routing, což je vlastně statický přesměrování, to znamená na základě třeba access listu nebo prefix listu se udělá záznam vlastně v roadmapě a ten provoz se přesměruje na tu pračku. Ale co je důležitý, je podporovaný i BGP protokol, to znamená, vy můžete využít buď Road Health Injection, to znamená vlastně vložení cesty v BGPku, anebo, což je teď populární, BGP Fallspec, to znamená využití vlastně BGP Fallspecu pro třeba zahazování trafiku přímo na routeru, anebo opět pro nějaký redirekci na pračku nebo omezení toho provozu. A samozřejmě můžete přímo ten útok poslat do černé díry. Ten Flowmon podporuje i uživatelské skripty, to znamená tady nativně v současné době Flowmon podporuje F5 a Radware pro čištění toho útoku, to znamená, tam to dělá přes API, ale vy, pokud máte nějakou vlastní pračku nebo pračku jiného výrobce, tak můžete využít skriptování a vlastně nadefinovat tam skripty pro to, jak se má nakonfigurovat ta pračka pro čištění toho útoku. Jo, a jak už jsem se zmínil, ta automatická mitigace je právě pro F5 a pro Radware. Takže už jsem se zmiňoval BGP Fallspec. Ten BGP Fallspec má obrovskou výhodu, že je hodně jakoby podrobný. To znamená, ta detekce útoku je dělaná tak, že vlastně ten Flowmon zjistí, že na toho providera jde útok a udělá nebo vytvoří takzvanou charakteristiku toho útoku. A ta charakteristika útoku je definována například IP adresou, zdroje,
portem cílovým, cílovou adresou, na kterou ten útok jde. Takže tady ty informace ten Flowmon je schopný poslat jak do toho routeru pro to přesměrování toho provozu, tak i do té pračky pro to praní toho provozu. Jo, a tady jste mohli vidět dole ještě napravo, jste mohli vidět právě ty různé funkce toho BGP flowspeku, jo? To znamená, může to být rate limiting na tom routeru, to znamená, on vám omezí ten útok na, dejme tomu třeba 10 paketů na sekundu, za sekundu, anebo to může být právě nějaký ten redirect, to znamená redirect do nějaké ty pračky, případně zahození toho provozu. Flowmon má i reporting, to znamená, vy jste schopni pak dohledat, kdy ten útok začal, kdy skončil, jsou tam detaily toho útoku, vidíte i grafické znázornění, jestli se ten útok opakoval, vidíte, kolik dat tam teklo v rámci toho útoku. Co se týká nějakých produktových řád, tak Flowmon nabízí vlastně následující propustnosti. To znamená, vy si můžete vlastně vybrat až do 100 gigabitové propustnosti. Vlastně, omlouvám se, 400 gigabitový, mě tady se usekl ten jeden sloupec. Takže 400 gigabitová propustnost, jo? Takže vidíte, že tam doopravdy ty propustnosti jsou vysoký. A dole vidíte, že jsou už od toho nejmenšího kolektoru a od té nejmenší propustnosti už jsou podporovány jak police-based routing, tak to BGP přesměrování. Jak jsem se zmínil, takže první částí vlastně je ten Flowmon, který je určen pro tu detekci toho útoku. Obrovská výhoda toho je, že ten Flowmon je český výrobce, to znamená prodává své výrobky za české ceny. To znamená, doopravdy tam ta cenová hladina není vysoká. Pokud byste měli zájem, tak jsme vám schopni udělat nějaké kalkulace. A je tam obrovská výhoda právě toho, že vy kdybyste rovnou dávali třeba FP-kový řešení jako inline, tak tam zaplatíte samozřejmě za tu propustnost větší částku, než když koupíte ten Flowmon. Takže my tady právě kombinujeme tu cenovou dostupnost s tím, že vlastně je to přístupnější i pro ty menší providery. A vlastně samozřejmě tady to mitigační centrum nebo to čistička toho útoku může být cokoliv jiného, nemusí to být rovnou F5, ale my, protože jsme distributor F5, tak tady jako čističku nabízíme F5 řešení. Takže samozřejmě tady mám informace k té F5-ce. Advanced Firewall Manager je jeden z modulů, který já na té F5-ce můžu provozovat. Je to vlastně klasický Layer 4 firewall, který umožňuje vlastně mitigovat ty útoky na té síťové vrstvě. Samozřejmě, pokud byste pak hledali třeba aplikační firewall, tak F5 má zase další modul, který umožňuje třeba omezovat útoky na těch aplikačních úrovních. Jak jsem se zmiňoval, vlastně obrovská výhoda toho Advanced Firewall modulu je, že má vlastně 120 DOS vektorů a hlavně je tam i hardwareová DOS ochrana, to znamená většina těch vektorů je hardwareově akcelerovaná, to znamená vůbec nezatěžuje CPUčko ty F5-ky. Opět stejně jako u Flowmonu, tam máte možnost automatické detekce útoku, to je v případě, že byste to dali do toho inline řešení a je tam možnost i nastavení manuálních prahů. A nativní podpora vlastně s tou integrací Flowmonu je od verze 13, to znamená, pokud si koupíte F5-kový řešení a budete tam mít verzi 13, tak vlastně nemusíte si vytvářet žádný uživatelský skripty v tom Flowmonu a přímo ten Flowmon nativně podporuje F5-ku. To znamená, zase nemusíte, co se týká konfigurace, na ty F5-ce nic konfigurovat. Všechno to za vás udělá ten Flowmon v případě útoku. A jak tady máte napsáno, jakmile se detekuje ten útok, tak Flowmon přesměruje vlastně ten útok do F5-ky a vlastně nakonfiguruje tu F5-ku a v případě ukončení toho útoku ji zase odkonfiguruje. Jo, tady jsou vidět pak právě postup toho, tady máte detaily toho, jak vlastně ten Flowmon odkláněl ten útok do té F5-ky. Jo? Takže tady vidíte, že máte zahájení mitigace, konfigurace vlastně té F5-ky a potom odstranění té konfigurace z té F5-ky.
Jinak ohledně F5 jsou podporované všechny platformy F5, to znamená, může to být virtuální appliance, může to být BIG-IP, což jsou nemodulární boxy, nebo to můžou být modulární boxy, jako je Vyprion. A na poslední slide, kde vidíte, nebo předposlední slide, kde vidíte vlastně, jak tady ta DDoS ochrana funguje. Takže tady nahoře je právě ten Flowmon kolektor, který je schopný sbírat ty NetFlow záznamy jak z routeru, tak třeba právě z těch Flowmon sond. Tady pak máte to scrubbingový centrum, to znamená, buď to může být lokální F5, nebo to může být přímo služba od F5 Silverline, což je vlastně cloudová čistička F5. A teďko nevidět vlastně klasický normální provoz, to znamená, pokud z internetu přes service providerský core jde klasický provoz bez útoku, tak normálně ten provoz propouštěn. Ale jakmile, jo, tady vidíte, že vlastně ty routery v té cestě posílají flow záznamy do toho Flowmon kolektoru, kde je ten modul DDoS. Ale jakmile přijde útok, tak do minuty vlastně ten Flowmon detekuje útok a přesměrovává vlastně ten nevalidní provoz do toho scrubbingového centra, kde teda potom jde ten vyčištěný provoz směrem k těm serverům nebo směrem k těm zákazníkům. Jo, takže tady je takový shrnutí, co teda tady to řešení obsahuje. Takže jak jsem říkal, to řešení má dvě části. Je to Flowmon, který detekuje ty příchozí útoky, a pak je to scrubbingový centrum. Jak jsem říkal, to scrubbingový centrum může být cokoliv. My teda nabízíme F5 v rámci toho scrubbingového centra. Tak jo. Takže měla být ta ukázka, já z důvodu času, a druhý, že tady nemám VPNku, tak jsem tu ukázku vynechal a prostě pokud budete mít zájem, tak my poskytujeme, ale v tom poskytuje bezplatně půldenní semináře. Zrovna teď v úterý budeme mít seminář pro ASPky, kde bude právě vidět to demo, to čištění těch DDoS útoků, takže nás můžete klidně navštívit v Praze. Děkuju za pozornost a pokud máte nějaký dotazy ještě. Rovněž děkujeme. Jsou nějaké dotazy? Tak já bych poprosil potlesk. Jo, děkuju.